Dělej. Už to máš tíši. Káto. Zase ať si nepřihneš tu jenom. Mám. Mamka. Buď ticho. Kde to mám? No. Dělej to náušnice, nebuď to. Počkej. Jo, teď nebude bolet za tolik, ne? Bolí tady to, že? Ne. Jak svít. Já nevím, nejde díl. Au. Au. Co to máš? I zavázaný. Ne, ještě ne. Bacha, to máš ty. Jak ty debil. Pojď sem. Krvácí. Krvácí. Já budu brečet. Jo, Žižka. Je blbý. Bylo takhle volnější, jo. Já chci taky propíchnout. Ale ono to vůbec nebolelo do propíchnutí. Ta náušnice bolí. Pamatuješ, jak to písala Víťovi? No, hrozně. Žižka! Tekla hodně krev. Teď se Studni.